Představte si rána plná slunce, vycházejícího nad rybník, zpěv ptáků a vůni čerstvého vzduchu. Místo, kde se každá chvíle stává nezapomenutelnou vzpomínkou. Už vás unavuje ruch města a hledáte útočiště pro vaši rodinu? Místo, kde se snoubí klid přírody s pohodlím moderního života? V Čelákovicích, pouhých pár minut od Prahy, naleznete ideální kombinaci. Nabízíme totiž k prodeji stavební pozemky, u kterých je kladen důraz na prostornost, soukromí a propojení s přírodou. S pravomocným stavebním povolením a kompletními inženýrskými sítěmi, které se právě budují. Je váš sen o vlastním domově na dosah. Za prací do centra Prahy vás doveze vlak za 20 minut. Pokud nemusíte do Prahy, v Čelákovicích najdete vše, co pro váš rodinný život s dětmi potřebujete. Od kolébky až po maturitu, od rána do noci. A nejen to, k pozemku si můžete objednat stavbu rodinného domu na klíč přesně podle vašich představ. Zapomeňte na starosti s byrokracií a nechte nás postarat se o vše. My jsme připravili kompletní dokumentaci, vy se můžete soustředit na plánování vaší budoucnosti. Vytvořte si svůj vlastní svět, kde každý den začíná s radostí a končí s pocitem naplnění. V Čelákovicích na vás čeká více než jen pozemek. Čeká na vás domov plný lásky a klidu. Navštivte náš web pozemky-čelákovice.cz nebo nám zavolejte ještě dnes a zjistěte více. Váš nový život začíná právě zde.